Dneska jsem doháněla včerejší odfláknutou údržbu. Udělala jsem tady poměrně větší zásah a protože na první pohled vidět tady ta změna, tak tím začnu. Myriophyllum tuberculatum, oba výhony začaly pouštět kořínky, tak jsem je prostě zasadila na nejsvětlejší místo v akváriu. Ukázalo se, že tato rostlina chutná ksenotokám. Uvidím, jestli ji nechají na pokoji, protože nejdříve ji očistili a teď asi ji budou konzumovat. Nevím. Potom, až natočím video, tak jim dám trochu krmiva a odlákám jejich pozornost od této rostliny. Uvidím, jak se této rostlině bude dařit. Umístila jsem ji vlastně pod, já tomu říkám krmící otvor. Já si tady v této části akvária udržuju takovýhle prostor, do kterého krmím. A sice trochu nešikovně umístěno, tak budu muset krmit trošku opatrně, aby krmivo padalo poněkud jinam, aby se mi do této rostlinky nepustili ještě i šneci. No uvidím, jak to dopadne, ale je to nejvíce osvětlené místo, je vidět, jako by sem takhle na tu rostlinu vyloženě svítily paprsky. Jinde už je to tmavější. No, co se týká hlavních změn, tak jsem, nevím, jestli to bude vidět, těžko říct, ale ano, ksenotoky. Tenhle ten trs Cryptocoryne affinis, pořád jsem se nemohla nějak odhodlat zbavit tenhle trst kolem dokola vetřelců ze strany Sagittaria subulata. Ze předu a ze stran jsem tak nějak o to víc dbala, proto vlastně kryptokoriny se začaly jakoby rozevírat. Za odlesky se omlouvám, ale ono je to dost komplikovaný teďka natáčet, protože vlastně mám i druhý akvárium, který sem svítí a je skutečně náročný natáčet videa teďka. Kryptokorina se začíná, ten trs se začíná jakoby otevírat, protože má okolo sebe prostor. A pomalu se začíná i rozšiřovat. Tak jsem zvědavá, protože dokud nebude tenhle trs zaujímat, já nevím, třetinovou plochu akvária, tak ho nechám růst tak, jak se mu bude chtít. Tento druh u mě požívá takový zvláštní ochranný status, protože v porovnání samozřejmě, se stačí podívat, v porovnání se Sagittarii subulata roste prostě hlemíždím tempem. Takže kdybych ten trs nechránila před vlastně tou záplavou Sagittarii, tak nejsem si jistá, jestli by ta kryptokorina dokázala přežít. Tím si opravdu nejsem jistá. Nemusí to tak být, ale mám pocit, že by Sagittarie kryptokorinu totálně zadusily. Tak, tady jsem to protrhala, protože tady už to bylo už zase úplně ke stěně přirostlý. Filtr už byl skoro zacpanej, ono to, když na to zaostřím víc, tak ono to trošku zní divně, že byl zacpanej, když je tam vidět tohle, ale ty Sagittarie už rostly i přímo pod ním a skutečně to tady bylo všechno zarostlý, takže jsem to tady očistila. Tak nějak se snažím aspoň, aby nějaký ten odstup byl. Předtím jsem to nechávala růst bez ladu, bez skladu. A samozřejmě takový ten jednolitý porost, taková ta absolutní džungle, má to svoje kouzlo, ale já jsem se rozhodla udělat z toho takový jakoby les a nechat tam
pěšinky v těch jakoby trsech. Já jsem vytvořila jednotlivé trsy, tady taky, a mezi nimi jsem samozřejmě nechala takový prostor, aby takhle rybky se mohly procházet v lese, zrovna tak, jako to ukazuje tahle samička. A přijde mi, že to je celkem v pohodě. A tímhletím způsobem se mi vlastně i dobře udržuje tenhle ten vzhled, protože stačí, když vlastně prstama projedu skrz ty pěšinky a ono mi to samo ukáže, kde je co navíc. Takže vypadá to, že se to nějakým způsobem takhle udržovat dá, ale uvidím, jestli mě to neomrzí samozřejmě, což se stát může klidně. Uvidím, jak to půjde dál. Hladina vypadá v podstatě stejně. Tady akorát pomalu ubývají emerzní listy Sagittarie platyfila, protože emerzní sezona jde pomalu do finále. Takže ještě, já nevím, netroufám se nějak přesně odhadovat, ale řekla bych, možná do konce října, to máme 14, no možná do poloviny listopadu to ještě tak nějak víceméně vydrží a pak už to půjde prostě do kopru, bych řekla. Je možné, že se to udrží déle, možná do konce podzimu, ale už opravdu už 4 listy, ty nejvyšší už jsem musela odstranit, protože už byly hodně žlutý a tady už vyrůstají normální submerzní listy. Takže si myslím, že ta emerzní sezona už jde horem pádem ke konci. Takže uvidím, jak to bude. Co se týká Ceratophyllum demersum, tak oproti druhému akváriu se tady drží, abych tak řekla, ve vláknité formě, tak nějak, jako, protože ty výhony rostou do délky a nedrží se v kouli, protože je k tomu nenutí proud. Jsou tady vlastně tak nějak, jakoby ty výhony rozloženy a můžou růst v podstatě do délky, což v druhém akváriu není umožněno. Tam se musí ty trsy držet chumlu. A je to samozřejmě na těch trsech vidět. Tady normálně, tady fakt to jde, já nevím, jak to mám zrovna ukázat, ale tady když se, no to na to asi moc nejde, ale tady vlastně roste prostě jeden výhon. A u trsu v druhém akváriu se tohle to neděje. To se prostě balí dokopy. Takže takhle nějak vypadá teďka moje akvárium. Úplně mě udivuje jedna věc, že jakkoliv bych to nerozbrajglila, že to skutečně to akvárium bylo hnědý, tak de facto okamžitě si to začíná sedat, uklidňuje se to. Takže tam není nějaký obří množství detritu, který má ve zvyku hodně dlouho kalit vodu, ale je to v podstatě, já nevím, jak to nazvat, takový bahinku, který si rychle sedne. Tak, doufám, že jsem to řekla tak nějak víceméně srozumitelně všechno, protože já tyhle videa nějak zvlášť nepřipravuju. Takže největší změna je samozřejmě umístění této rostliny. Uvidím, jak se všemu bude dál dařit. Další větší zásah bych viděla tak nějak, já nevím, ono si to akvárium v podstatě žije svým životem, takže já něco naplánuju a akvárium udělá něco úplně jiného a pak se tomu musím já přizpůsobit, pochopitelně. Takže já teoreticky bych viděla další větší zásah na jaře, ale uvidím, jak se rozhodne samo akvárium. A to bych chtěla udělat takovej zásah, že bych možná měla i k nabídce nějaký Sagittarie subulata, i když předpokládám, že zájem o moje rostliny nebude, protože mám v akvárii šneky a samozřejmě bych
by byl velký předpoklad, že na rostlinách, které bych nabídla, by byly šnečí snůšky, čímž bych se pochopitelně netajila nějak. Takže celkový pohled je dost blbě. No, takhle nějak. Já potom možná do budoucna zkusím, až skončí emerzní sezona, tak zkusím pustit světla zase dolů. Jak je to na druhém akváriu, že by to světlo bylo přímo zase na hladině. No, na hladině, jakože bez těch stojan. Uvidím, jak by to fungovalo. Samozřejmě to množství světla by bylo poněkud jiný. Uvidím, jestli se k tomu rozhodnu nebo ne. A když jo, tak dám samozřejmě vědět. Ono potom by se i líp natáčelo, protože takhle je tam hodně, jak jsem to dřív říkala, odpadního světla. Takhle, hodně odpadního světla, který vlastně to světlo se rozlívá všude okolo akvária. Oni tyhle ty světla jsou samozřejmě dělaný tak, aby hlavní tok světla dopadal na to akvárium. Proto je to vlastně takhle udělaný, že to, ten největší proud světla jde skutečně do akvária. Ale samozřejmě je to rušivý z tohohle pohledu, protože kdybych se teďka otočila na druhý akvárium, což dělat nebudu, abych neměla potom ve videu prvního akvária něco z druhého, což nechci, tak tam skutečně ty světelné podmínky při natáčení jsou úplně odlišné. Takže uvidím. Nejdřív jsem měla v plánu přikoupit ty držáky na světlo a umístit je i na druhý akvárium, ale zatím jsem se rozhodla počkat a naopak, že bych tyhle ty držáky sundala. Takže uvidím, jak se to osvědčí. Tak, ještě jedna tohle. No uvidím, jak to bude dál. A zase někdy příště.